Pokud se nepletu, dnes půjde do tuhého. Slíbili jsme si totiž, že prohodíme pár slov o justiční mafii. Možná by na úvod neškodilo několik vět o tom, jak vnímáte současný duchovní stav naší země, co na to říkáte? No určitě, ono to spolu souvisí, neboť ta devastace spravedlnosti má hlubší kořeny. A to v etickém potenciálu těch, kteří nám vládnou. V tomto kontextu se nemůžete divit, že moc našich morálně nemocných mocných se stala prokletím bezmocných. Že právo bylo transformováno na služku moci a spravedlnost se stala otrokem peněz. Prohlubuje se devastace hodnotová a morální. Nejhorší vlastizrádci vyplenili ekonomiku státu. Za nejsmutnější však považuji destrukci lidství. Pokud chcete vědět víc, tak se podívejte na naší zprávu o stavu České republiky, kterou převzali i Národní listy a dokonce je natočila i jedna soukromá televize. Vím, že víte, co se děje a kam vše spěje. Víme také, co s tím dělat, ale současně si uvědomujete, že s tím dělat nemůžete nic. Nemýváte z toho deprese? Teď už ani ne. Mýval jsem. Ale dneska už je to spíš naopak. Vidím už jasně, odkud kam jdeme. A moc se těším, že se dožiju toho. Že tam také dojdeme. Víte, deprese, ty mývám spíš z toho, když vidím, jak přibývá lidí postižených justiční mafií a tou zvůlí nezodpovědných soudců. Základní principy spravedlnosti jsou dnes postaveny úplně na hlavu. Chrání zločince a přivádí do kriminálu naprosto počestné občany jen proto, že někdo dostal zálusk na jejich majetek, chtěl se jim pomstít, nebo kdo si rozhodl, že dotyčný musí být eliminován, anž to představuje pro ty mafie jisté nebezpečí. Ta tolik adorovaná prezumce neviny platí jenom pro gaunery. Zatímco pro poctivé a nemajetné občany platí spíš prezumce viny. A nepředloží-li důkaz neviny, což všichni víme, že je velice obtížné, ne-li nemožné, tak je odsouzen a ještě mu na zakázku soukromí exekutoři rozkradou majetek, soudy mu rozbijou rodinu nebo jim odeberou děti a dají je do pasťáku. To je opravdu ta situace s naším právním systémem tak strašná? No, se systémem ano, jelikož to umožňuje. Ale o justici jako celku to zatím říci opravdu nejde. Jelikož i dnes v ní najdete naprosto skvělé, čestné lidi, zcela oddané spravedlnosti. Ale na druhé straně, bohužel, přibývá soudců, kteří jsou zcela nezávislí jenom na zákonech, faktech, pravdě, spravedlnosti, na cti, na svědomí, avšak zcela závislých na korupci, tedy na těch mafiích. Ta čísla, co jste mi ukazoval, jsou opravdu více než varovná. Ale zpět k morálce naší společnosti. Začněme jak jinak u korupce. No, ona opravdu, korupce a klientelismus v České republice už přesáhly všechny únosné meze. V žebříčku Transparency International už klesla Česká republika za Lesoto, Gruzii, Rwandu, Puerto Rico anebo podobné velmoci. A demokracie opravdu dneska mizí v dáli. Vládu přebírá určitá forma státního terorismu. Vlastně řízená politicko-ekonomickými mafiemi. A tento terorismus postupně proniká do všech oblastí života. Kontroluje justici, policii, legislativu, exekutivu, ekonomiku, kulturu i školství. A co občané? Občané, no z těch se stávají vyhnanci ve vlastní zemi a také žebrající nádeníci ve službách nadnárodních korporací. Justiční a exekutorské mafie systematicky drtí osudy milionů občanů a jejich rodin, které zlovolně připravují o střechu nad hlavou a občas dokonce i o vlastní děti. Senioři,
odcházejí z lékáren s pláčem, neboť po zaplacení nájemného už nemají na léky, které jsou pro ně otázkou života a smrti. Mnozí už nemají ani prostředky na základní obživu. Stále více lidí končí ve věznicích, jelikož jim stát sebral veškerý rodinný majetek a jakoukoliv šanci živit se poctivě. Tisíce sebevražd, zoufalých lidí, nárůst kriminality, rozvoj hazardu, prostituce, obchodu s drogami, bílým masem a tak dál. To všechno jsou smutné důkazy hrůzovlády, dovolím si říct, morálního odpadu společnosti, který sám sebe nazývá elitou. Jak je to možné? Vždyť máme ústavu. Jejich součástí je deklarace základních práv a svobod. To opravdu máme. Máme toho dokonce ještě mnohem více. Jenomže čím víc zákonů máme, tím méně v nich někdo vyzná. Tím méně je dodržujeme. Tím více jsou obcházeny a protismyslně vykládány. Je naprosto logické, že se tato situace musela promítnout do žalostné úrovně dodržování základních lidských práv. Justice v podstatě dnes všech stupňů je již dnes veřejně označována za zločineckou organizaci. Stalo se tak například na jaře v Plzni na náměstí. A to lidmi, kterým svévolně tato justiční mafie zničila život, aby ochránila skutečné zločince. No a vymahatelnost práva, ta se stala na nejvýš dobrým vtipem pro silvestrovské pořady. Mnozí soudci lžou, jsou upláceni, svévolně mění spisy, likvidují důkazy a falešné vyrábějí. Zdržují, odkládají, blokují spravedlivý proces nesmyslnými požadavky a podvrženými posudky. Porušují zákony a doslova páchají trestnou činnost. Záměrně tak ekonomicky zcela vyčerpají každého, kdo se rozhodl bojovat za svá práva proti ekonomickým žralokům a hyenám, které, jak víte, hodují dneska na těle státu, krajů, obcí, ale už i podnikatelů, kde se dá. A pokud se náhodou nespokojen občan vzdor zločinnému spolčení některých soudců, policistů a státních žalobců vzepře a nepochopí, že ne zákon, ale mafie rozhodují o tom, co je správné a nesprávné, společensky žádoucí a nežádoucí, tak proti němu společně vykonstruují falešné obvinění a dostanou ho tam, kam chtějí. Prostě na něj vykonstruují obvinění, aby ho mohli zlikvidovat finančně, psychicky, sociálně a někdy i fyzicky. Víte, jak to vypadá v dnešním vězení? To snad ne. Přeci soudy nemohou přelížet důkazy o nevině a dělat si v podstatě cokoliv si zamanou. Víte, realita je taková, že důkazy o nevině jsou k ničemu. Nikoho nezajímají, rozsudky jsou předem domluvené, objednané a zaplacené. A právo na spravedlivý proces, na právní zastoupení před soudem, na předkládání důkazů, na objektivní prošetření, na dodržování zákonů, náhradu škody způsobenou nezákonným postupem zaměstnanců státu a tak dále. To všechno je iluze a je to jen ztráta času. A jestli mi nevěříte, zeptejte se sdružení, které se jmenuje Občané poškození justicí. A ručím vám za to, že vám polezou oči z důlků z toho, co se děje. Důkazů máme tolik, že bychom s nimi mohli zahltit celou Evropu. Jenže, jak už jsem říkal, je nám to k ničemu, protože nikoho to nezajímá. Dobře, může se stát, že nějaký soudce selže, že se u něj sešla smrtící kombinace lenosti, hlouposti, uplatkářství. Ale pak by měly nastoupit nějaké orgány, které by nad činností justice a vymahatelnosti práva měly bdít doslova ve dne v noci. No, to máte pravdu, ale my už jsme ty kroky udělali. S touto problematikou jsme se mnohokrát obraceli na všemožné státní instituce, na orgány justice, policie i na parlament, na různé organizace státní i nestátní, včetně nadací proti korupci, ale i na konkrétní klíčové představitele státní moci. A výsledek?
zametání pod koberec, odkládání bez reakce, ignorace, bezobsažné fráze, politické tlachání. Případů porušování práv dneska přibývá po tisících, avšak ta náprava, či dokonce potrestání zločinných soudců, politiků, policistů, státních žalobců, advokátů a tak dále, žádné. Už jsme dokonce v této věci oslovili i orgány Evropské unie, dokonce i OSN, ale odpovědi žádné, reakce absolutně nulová. Dokonce jsme poslali našemu panu prezidentovi v posledních dnech dokument o justiční mafii, o tom, jak její černí vyslanci ohrožují i parlament České republiky, dokonce i samotného prezidenta. No a uvidíme, dočkáme-li se nějaké reakce. Tak tohle není vůbec veselá zpráva o tom, že a jak fungují kontrolní mechanismy, které mají garantovat dodržování základních práv a svobod a hlavně zaručovat občanům vymahatelnost práva bez ohledu na jejich sociální postavení a ekonomické možnosti. Politikům to nevadí? Proč by jim to vadilo? Vždyť ti, kteří jsou v politice nejdéle, jsou kmotry této situace. Oni jsou architekty politicko-ekonomických a justičních mafií. Možná by se taky slušilo jim připomenout, až budou někdy ohnivě řečnit o porušování základních lidských práv v Tibetu, na Ukrajině, já nevím kde ještě. Že vlastně mají nulový mandát o tom mluvit, když dovolují, aby se práva tady u nás porušovala ještě víc. V tomto smyslu práva Tibetu začínají u nás. No jo, ale otázka nejzásadnější. Co s tím? No i v tomhle ohledu už máme poměrně jasný program. Začít by se mohlo tím, že se vytvoří komise zcela nezávislá na těchto našich lhářích z českého soudnictví a politiky, která bude složená ze specialistů na dodržování lidských práv, zástupců Evropského soudního dvora, mezinárodních nezávislých vyšetřovatelů a tak dále. Pak bude nutné uložit české vládě, aby jim zpřístupnila soudní spisy a dala právo vyslechnout kohokoliv z justice, policie, státního zastupitelství, z advokacie, exekutorských firem, jakož i soudní znalce. Zrušit promlčecí lhůty pro případy justičních křivd, potom vybrat několik málo křiklavých případů, otevřít je jménem ministra spravedlnosti a vnitra, zjednat nápravu justiční křivdy a potrestat neschopné či skorumpované soudce, případně celé odhalené zločinné spolčení. Na základě toho znovu prošetřit případy, ve kterých odhalení zločinci figurovali. Současně vyhledat etickou elitu mezi odborníky z české justice a zasvětit je jako, řekněme, speciální agenty do práce té komise. A jakmile ta komise splní hlavní úkol rozběhnout očistu justičního systému od zločinců, tak potom její pravomoci budou převedeny právě na ony agenty, měly by podléhat přímo premiérovi anebo oběma ministrům. Ti pak budou pokračovat do doby, než bude justiční mafie zcela rozbita. A pak už by se měly stát jakousi zvláštní mezirezortní komisí při vládě republiky, která už bude jenom dohlížet na dodržování základních lidských práv a kontrolovat dodržování zákonů v činnosti justice, policie a státního zastupitelství. Jo, a to nejdůležitější. Složení této komise nesmí určovat nikdo z českých politiků. Měla by být mandát Evropského soudního dvora a její členové by měli být jmenováni na základě konzultací s občanskými iniciativami sledujícími korupci, justiční křivdy a exekuční zločiny. Tak to zní náramně zajímavě. Ještě něco? O těch návrhů je celá řada, třeba zavést trestní odpovědnost soudců, exekutorů, insolvenčních správců, advokátů, soudních znalců. Zabudovat do našeho práva institut poroty, sestavované z vybraných občanů, kteří mají vynikající morální kredit. Minimálně bych to zvažoval pro druhoinstanční soudy. Dále jmenovat na dobu určitou všechny soudce. A pokud budou chtít mít prodloužen mandát, tak jedině na základě přezkoumání odborného a etického. Nechci být pesimista, ale nic z toho ti, kteří nám už 20 let vládnou, nepřipustí ani náhodou. A proto my, voliči, nesmíme ani náhodou připustit, aby nám vládli dál. Vždyť oni jsou právě mozkem všech těch mafií, které se tady vytvořily.
Jenom letmo si připomeňme, co už stačili napáchat na duchu i těle národa. Vzpomínáte si, že zničili vlastně české školství, tradiční a donedávna celosvětově vyhlášenou základnu vědomostní a hodnotové výchovy mladých lidí. Zdevastovali hodnotový odkaz našich předků, kulturní tradice, dokonce i národní a individuální identitu. Zprivatizovali všechno, ovšem jenom pro sebe. Ekonomové předběhli právníky, pamatujeme si na výrok pana Ježka. Peníze z nejhorších darebáren prohlásili za čisté. Známe jiný výrok o tom, že nejsou špinavé peníze, jistě si na to vzpomínáte, a tak dál. Asi bychom měli vzpomenout i tu nekonečnou řadu podvodů a kauz, kterých tady byly stovky tisíce, já už to se nedá ani všechno sepsat. A nazvali je vždycky neúspěšným podnikatelským projektem a díky justici, kterou měli pod kontrolou, zůstali čistí, nemají ani záznam v rejstříku. Poslední kauzy, devalovace koruny, máme ještě v paměti. Největší historickou krádež státního majetku bychom neměli zapomenout. Tu přelepili nálepkou církevních restitucí. Možná bychom měli připomenout další ekonomické zločiny, které přikryly prezidentskou amnestií, čímž ovšem znemožnili poškozeným domáhat se dál svých práv. Ukradli nám justici a tím i právo a spravedlnost, rozjeli exekuční biznis a tak dále. Mám ještě pokračovat? Ježišmarja, tak to snad už asi ne, radši ani ne. To je fakt namašli. Na druhé straně je dobře, že už si jasně uvědomujeme, co a proč se děje, kdo je zatím a hlavně, co s tím dělat dál. Abychom s tím mohli pohnout, tak paradoxně musíme pohnout nejprve sami sebou. Jít k volbám a přinejmenším znemožnit partajím, které jsou u koryt už pěknou řádku let, aby dál spřádali své mafiánské sítě a udržovali celou tu obrovskou stavbu ekonomických a politických mafií, které čerpají prostředky státu, obcí, krajů. No a když tohle to uděláme, tak provedeme sice jen malinký krůček pro každého z nás, ale obrovský skok pro celou tuto společnost. A to je možná to nejdůležitější, co bychom si, milí přátelé, měli z našeho povídání odnést. Přejeme vám krásný den a zveme vás také na pokračování některého z našich dalších pořadů. Děkuji.